Minule tady byl osobně Petr Rada, tak teď si ho dáme alespoň zprostředkovaně, protože on, přátelé, je koučem na prvoligové scéně, který dokáže během zápasu nejenom koučovat svůj tým, ale zároveň komunikovat s fanoušky na tribuně. To je největší frajer. Tak jako pozor, všichni se tady smějí, jo? Ale jako zaznamenal jsem už dost ohlasů na sociálních sítích, že je to spíš ostuda. Tak nevím, jako možná Tonda se smál nejmíň tady, tak jak to vnímáš ty? Že to je přece jenom jako česká prvoligová scéna. No tak my se neustále o tom prostředí bavíme. Švanci to zná jako hráč celý leta. Myslím si, že jsme si tady vytvořili tu atmosféru. První věc je, že ztratili jsme respekt jeden k druhému. Tady to bylo vidět, že naprosto ztrácejí fanoušci jakýkoliv respekt vůči trenérům. Jarda Hřebík to teď hezky pojmenoval, mluvil o trenérovi Ješkovi, Venglošovi a tak dále. Říkal, tyhle kapacity, když trénovali, my jsme se od nich učili, tak byl takový respekt v tom prostředí. Všichni, kdo je viděli na stadionu, úctivě zdravili, prostě vůbec měli radost, že je můžou vidět. Ten respekt se vytratil. Mezi náma totálně ve společnosti, to znamená, že no a trenér potom vlastně jenom vysílá return na tu tribunu. Možná, že ta reakce jenom přelívá jako zase oheň do toho vřícího oleje a tu atmosféru jako víc jakoby rozhořívá. Mm. Je to škoda, protože na to koukají, tady jsou mladí fotbalisti dneska a mám radost, že chodí sem takhle kluci a který fandí fotbalu a já myslím, že se jim tohleto úplně líbit asi nemůže. A taky se smáli teda, no. Ale jako... Smějí se, protože přesně vidí to spíš jako určitou a vidí, že komedii, se smějou lidi kolem taky. A že se smějou, to znamená, budou to, byl bych nerad, kdyby to brali jako nějaký normativ a vlastně vzali to jako přirozenou věc, která tam k tomu patří. Honzo, tvoje slovo. Já musím s Tondou souhlasit, ale zároveň i se trochu vymezit vůči tomu chování Petra Rady, protože i on ze své pozice možná tomu může napomoct, že takto reagovat nebude. Jo, já rozumím tomu, že on se musí cítit uražený, pokud z tribuny a buchví od jakého individua jde taková urážka. Jo, to je přece neakceptovatelný a vůbec je nemyslitelný, že se zvednu na tribuně a začnu na trenéra řvát tímhletím způsobem, zejména takhle ještě agresivně, takhle urážlivě. Ale i on asi ze své pozice tohle musí prostě ustát. Jakkoliv je to složitý, dovedu si to představit, ale pak už se tady vytváří takový jakýsi kult osobnosti. V případě Petra Rady si myslím, že už se o tom takhle bavit můžeme. A ty reakce jeho někdy jsou prostě příliš až takový, jak tady zmiňoval Tonda, kdy tu situaci vlastně vyhrotí ještě možná víc. Máro, ty taky na svých koncertech komunikuješ s fanoušky? Třeba i tímhle způsobem? Ale nechci je mlátit. Ne. ale samozřejmě je to o té komunikaci, ale já chci jenom říct, že doufám, že nikoho nepopudím nebo nepobouřím, ale ne, že se mi to líbí, ale já jsem prostě kluk z vesnice. Já jsem se vyrost mezi jako na kytaře s tátou v 7 letech v hospodě, prostě mě to jako nějak neníčí, tohle to, co vidím. Já bych hledal problém tam, že po něm někdo řve z tribuny prostě. A Petr Rada je prostě legenda, obrovská, mimochodem mi zavolal po Slavících, my se vůbec neznáme, se nás neměl číslo a gratuloval mi a to bylo hrozně milý, takže i pro tomu takhle vracím. Ale chci říct, že já jsem rád, že se občas dělá nějaká show, to je možná trochu přehnaný, ale já prostě to rád sleduju u pana Rady, i Limba je samozřejmě tak trochu blázen, ale prostě je to show, patří to k tomu, jinak by byl fotbal prostě nudný. A taky mi přijde, Petře, že už jako se to prostředí snaží třeba Petra Radu i vyprovokovat k tomu, protože víme, jaký je a čeho je schopen jako v těch reakcích, ne? A chceme ho, ale takovýho ne. Já nevím, no. Jasně. A nechci, aby se to měnilo. Jako my, počkej, jak chceš si... jako na prvoligové scéně tohle to jo, slyšet. Jako hele, ten fotbal asi za 5 let prošel, ať už to tady v médiích, korupce a něco všechno bylo, český fotbal. A my teďka najednou chceme hrát anglický, španělský nebo co. Tohle je český fotbal a patří k tomu Petr Rada. A já prostě nechci, aby se to měnilo. Ať mu klidně nakouří, ať jde dolů a má mu nakouří. Já souhlasím s Márou, mě to takhle baví. Mě to takhle baví. Božku. Tak, a ty nemluv, ty vole, co vy křičíte v Ostravě na stadionech? Já bych chci říct, že jako já jsem v tomhle... Ty tajnou budeš slušnej, ne? Já jsem v tomhle otrlý, ale samozřejmě, když
tak jako se tady v 90. letech, když se začal cestovat a tak, a já jsem se začal poprvé vnímat, nebo si pamatuju, když hrál Bayern Mnichov kdysi na Bazalech, tak jsem si všiml, že ty hráči i ty trenéři přišli oblečený úplně jinak, než jsem byl zvyklý. A to je to, co jsem si myslel, že prostě tady máme nějakou atmosféru a zbytečně na sebe štěkat jako psi asi nezlepší. No a navíc, ale on zase, pan Rada přece jenom měl ten adrenalin v sobě a tak, no já bych to tak nebral. Nejde to nemá, no, chceš tam vodit svoje děti, chceš, aby se dívali na fotbal, chceš, aby to bylo kultivované prostředí a ono to kultivované prostředí bohužel není. No. Ale já mám pocit, já mám problém jiný s tím fotbalem, že jakoby lidi si ho berou jako tu možnost nebo tu hodinu nebo dvě hodiny, kdy ze sebe můžou vydat všechno to hnusný prostě frustraci. S tím pravdou. No, jako a to přece takhle fotbal sloužit nemám trochu pocit, že u nás v Česku to tak je. Když jste to řekl dobře, to je odraz, to zrcadlo tí společnosti. Všichni všude každýho hejtou, napadají prostě ve diskuzích a tak dále. Ale myslím si, že jestli máme nějaká revoluce, tak jasně prostřednictví těch mladých, ale prostě pan Rada je pan Rada, co chcete učit. Prostě je to legenda a má to být a tu to je trošku přehnaný, ale to on určitě ví. Jak ho znám, jak se určitě omluvil potom, ne? Já nevím. To jsem nějak nečet, ale třeba jo, já se omlouvám, nevím o tom, že by se omlouval. Je to tak, ale je to tou společností, zase to vemu do těch nižších soutěží, které já hraju, mám tam asi 5 spoluhráčů, co hráli taky ligu, nedokážete si představit, co si my vyslechneme od první minuty, od těch lidí, jo, a vlastně já nepotřebuji, aby mě někdo plácal po zádech, ani by mě nechal hrát s balónem. Ale proč na mě zveš, ty jeli to z televize, promiň, to je, jako, je škoda, ne? No, protože jsi z televize, no. A tebe se to dotkne. Ale já se ti nedivím vůbec. Tobě vadí to z televize, ne? Já jenom nechápu, že vlastně nejsou rádi, že přijdu, jako jo. Že vlastně tam jsme. Mě to vadí, že jim to vlastně jako nedělá radost. Mají pocit, že se zaplatili za to, že si na tebe můžou zařvat. Ano. Přesně tak. A proč ale na mě takhle křičí, jeli to, jako. To už se to vůbec nechápu. Je to ta společnost. Prostě vykřiče. Je to tak. Jo. Instagram, Facebook, tam jsme dneska schovaní tady za těch z gaučů. Mara to určitě zná, ten má o něco víc sledující než já, jinak já jsem tady jasně potom nejlepší. Možná. Ale třeba ty to z koncertu neznáš, protože tvoje publikum cestně, je prostě tam kultivovaný, je tam spousta ženských. No. A když přijdeš v Británii na koncert, já nevím, Lem a Geligra, tak to vidí, to slyšíš strašné věci, oni si nadávají navzájem. Ale možná i ty kalhotky, které na tebe létají, tak možná tam jsou nějaký handlivý jako urážky napsané na těch kalhotkách. Studuješ to nějak potom? Já si je prohlídnu doma, to mě nenapadlo. Jako, no. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.